Rozsviťte s námi Prahu. Každý má svou žárovku a každý může pomáhat. Zapojte se i vy do unikátního projektu Rádia City a dejme šanci dětem z pražských dětských domovů. Patronem projektu je i Bohumil Klepl. Mobil, počítač nebo barbínu, to všechno děti z dětských domovů pod stromeček dostanou. Vy jim můžete dát víc. Rozumíte, šanci rozvinout svůj talent, tančit, trefit se do fotbalové branky nebo hrát divadlo tak dobře jako já. Jeden malý krok ke splnění dětských snů můžete udělat i vy. Odeslat dárcovskou DMS-ku. Udělejte to, já už jsem to taky udělal, je to bezvadný, lidi neblbněte, pomáhejte. Bob Klepl. Rozsviťte s námi Prahu. Více informací v našem vysílání a na www.radiocity.cz. Those Christmas lights keep shining.